Tak někde na tomto místě se začala psát historie Deblína, kde ve 13. století stával poměrně velký hrad, sídlo deblínských pánů. Od druhé poloviny 15. století však už jako majetek města Brna upadal a dnes po něm téměř nic nezůstalo. Co však přežilo zánik pánů z Deblína, je tato velká obec, občas uváděná i jako městečko nebo městy s nesoucí jméno Deblín. I když archeologické nálezy slovanské keramiky ukazují na to, že zde lidé žili už v 9. a 10. století, pochází první zmínka o deblínských pánech z roku 1174 v souvislosti se svědectvím Ratibora z Deblína na jedné důležité listině. Bohužel jde zřejmě o falzum ze 14. století a tak se bezpečně o jiném Ratiboru dozvídáme až o 50 let později z listiny pravé, kdy získal od moravského markrabite Přemysla právo na místní stříbrné doly za pomoc zakladatelce kláštera Porta Celi. Pánové z Deblína pomáhali královně Konstanci, asi dodávali nějaký materiál na tu stavbu a vůbec se o to postarali, tak tam jsou poprvé oficiálně zmiňováni jako významná šlechtická rodina tohoto kraje nebo panská rodina tohoto kraje. Za života Ratiborových synů Arkleba a Jenče zřejmě vznikl i Deblínský hrad, připomínaný v dokumentech z roku 1390. Rod zde však nevládnul dlouho a vymřel po meči. V momentě, kdy zemřel poslední pán z Deblína, což bylo někdy na začátku 14. století a zůstala jenom princezna z Deblína, jak říkávají staří lidé, která si vzala pána z Lomnice, tak už tady nebylo stále osídlení na tom hradě, jenom představitel nějaký té rodiny. Se zánikem deblínského rodu to šlo z kopce i se samotným hradem, který měl být navíc na počátku 14. století poničen s přispěním brněnských měšťanů. Podle některých pramenů pánové z Lomnice se nějakým způsobem zaangažovali do povstání nebo jakési revolty proti Janu Lucemburskému. A Jan Lucemburský, když táhl na Moravu, tak mimo jiné údajně rozbořil ten deblínský hrad. Podle místní pověsti to bylo proto, že tady sídlili Lapkové. Ze zbytků hradu postavili lomniční majitelé panský dům. Stojí zde dodnes, ale je zcela přestavěn. A kameny zřejmě posloužily jako stavební materiál ostatních budov, postavených okolo. Do dnešní doby po něm nezbylo prakticky nic. Abyste si udělali alespoň představu, jak to mohlo kdysi v době největší slávy v Deblíně vypadat, vytvořili jsme montáž s použitím prvků typického románského hradu z výkov. Zbytek toho hradu se tak nějak rozešel, takže se postavily hospodářské budovy panského dvora, postavilo se řada domků. Hrad fyzicky neexistuje už tedy od toho 14. století, ale místní jméno, že někdo bydlí ve hradě nebo na hradě, to tady existuje do dneška. Je to celá řada domů, která pod tím kostelem tvoří takové hezké panorama, když se k tomu kostelu díváte. Na deblínském dvoře, který do dnešní doby připomínají dvě brány, se vystřídalo během relativně krátké doby několik rodů a poslední z nich, boskovičtí, zde zůstali jen několik let. Oni to prodali městu Brnu v roce 1470 a město Brno deblínské panství zařadilo do statku kuřímského nebo pod správu statku kuřímského. Dvůr fungoval ve správě majetku města Brna přes 300 let až do roku 1784, kdy jako celek prakticky zanikl. Prodali polnosti toho panského dvora 20 rodinám takzvaných familiantů, což byly rodiny, německé rodiny, které přišly pravděpodobně ze severních Čech, ze Sudet. A ty si na místě těch hospodářských stavení bývalého dvora postavili ty malé domečky, které dneska už tam uvidíte za branami, které připomínají ten dvůr. Na místě bývalého dvora stojí dodnes malé domy a mezi nimi se tísní i jeden trpasličí domeček s dveřmi na jedné straně a oknem na straně druhé. Nedostatek místa také přinutil místní obyvatele postavit si stodoly až u polní cesty za vesnicí. I když s různými úpravami stojí tyto osamocené stodoly u cesty za hřbitovní zdí jako svědci dávných časů. Dalším ze svědků deblínské historie je místní kostel zasvěcený svatému Mikuláši. Jeho stavba byla podle různých výzkumů zřejmě započata jako trojlodní románská bazilika, snad jako součást opevněného hradu.
Od této koncepce stavitelé upustili a chrám byl nakonec dostavěn jako jednolodní. Z toho potom vlastně postupem času vznikl tento kostel. Prošel různými přestavbami a nakonec se ustálil do té barokní nebo pozdně barokní podoby. Kromě těchto zásahů, které zcela změnily celou stavbu, se během předminulého století změnil i samotný interiér kostela. Celé vybavení kostela mobiliář vlastně pochází z brněnského kostela svatého Mikuláše, který stával v Brně na náměstí. A když byl tento kostel zbořen, tak ten mobiliář byl převezen do tohoto kostela a kostel byl takto vybaven. Z tohoto už neexistujícího brněnského kostela pochází i cenné varhany doplněné o zničené části. Do jejich památkově chráněné skříně byly přednedávnem pořízeny nové dvoumanuálové varhany. Z vybavení kostela jsou zajímavé například i cechovní postavníky, původní oltář uložený v levé kapli, anebo pieta na protější straně. Původní pozdně románskou svatyni už připomíná jen pár prvků, včetně druhotně osazených portálů v jižní kapli a ve věži. Tam také v předsíni najdete zazděné 3 náhrobní kameny, z nichž 2 sloužily později jako prahy hřbitovní brány a byly značně sešlapány. Zajímavý je však hlavně 3. se zvířecí hlavou, která bývala mylně označována jako hlava zubří, znak Perštejnu. Jde však o nepříliš povedenou hlavu berana a náhrobník patřil Vítovi z Deblína, který zemřel, když už panstvím patřilo městu Brnu. Další zajímavostí místního kostela je i záhadný osmiboký kámen, který měl sloužit snad jako hlavice sloupu anebo podstavec křtitelnice. Kousek od něj je ještě do země zapuštěný hraniční kámen s brněnským znakem, určující zřejmě hranice tehdejšího panství. Kdo chce nalézt další zajímavost deblínského kostela, musí vystoupat vzhůru po schodech do věže, která ukrývá několik starých zvonů. Jsou to zvony původní, tedy památné a tím pádem velmi cenné. No, velký, jak vidíme, je támhle, to je největší, ten má asi 6 metráků, pak je zde střední a za vámi je nejmenší. Nejstarší zvon ulil Jiří z Brna v roce 1481, druhý Adam z Velkého Meziříčí o 100 let později a 3. zvon pochází z roku 1688. Jejich hlasy ohlašují čas po 15 hodinách, oznamují klekání a taky zvou ke mši, které zde bývají pravidelně každý týden. Mimo všední dny zde máme v sobotu a v neděli. V sobotu s nedělní platností 17.45 večer, což je velmi příhodné a lidé to poměrně dost využívají. Za vstupní branou ke kostelní zdi vaši pozornost okamžitě upoutá mohutná kameninová mohyla z roku 1922, postavená z milodarů jako pomník padlých v první světové válce. Válečný konflikt si stejně jako v jiných obcích vyžádal oběti z rod občanů a narušil místní život. Když jim bylo 6 roků, zrovna maminka. No už to změnilo, už to nebylo ono. A za 2 roky nastala první světová válka. No a to jsme tady do války. No, my jsme byli si bratři, tak nás rozdělili mezi občany. No a po válce přišel otec, tak se nás zase vzal. No a byl vdovec, tak s uvožením. A já jsem se vyučil stolařem. V době první republiky měla řemesla v Deblíně zelenou a živnostníci pracovali hlavně v centrální části obce, kde stojí obecní dům. Kovář, kolář, sedlář, obuvník, kréšovství, tyž vyvojí, to byla živostenská strana, který teda vedl tu stranu živostenskou. Deblín byl však od počátku hlavně zemědělská obec a fungoval jako regionální centrum se 4 trhy za rok a s relativně klidným životem.
V této souvislosti musíme ale připomenout rozsáhlý požár z roku 1853 a epidemii cholery z roku 1834, která usmrtila 56 lidí. Druhou světovou válku přečkala obec taktéž bez nějaké větší tragédie. Místní oběti připomínají pamětní desky z roku 1946 na domech. První z nich věnoval sportovní klub Deblín Josefu Feklovi, který zahynul jako anglický letec, a druhou Josefu Slavíčkovi, popraveného za odbojovou činnost. Osvobození připomíná také pomníček padlého rodoarmějce u silnice za obcí. Konec války poznamenal Deblín hlavně tím, že zde Němci při ústupu nechali mnoho nebezpečné munice. Jedna mina dokonce zabila místního zemědělce při orání. Tuto událost připomínal křížek z roku 1946 u Myslivny. Během minulého režimu byl však zničen a nikdo už ho neobnovil. Křížků a božích muk je v Deblíně hned několik a nejstarší kamenný stojí za areálem družstva a je datován 1805. Před zemědělským družstvem stojí na vrchním konci vesnice zděná boží muka se čtyřmi svatými obrázky a vedle nich někdo nechal postavit železný kříž bez data a nápisu. V polích bez přístupové cesty se pod starou lípou krčí 100 let starý mramorový kříž a od stejného autora je i bílý kříž v centru vesnice vedle obecního úřadu. Za zmínku stojí ještě vysoký kříž z šedočerné žuly u polní cesty na Braníškov z roku 1938. Na závěr tohoto dlouhého a podotýkám neúplného seznamu jsme si nechali krásný dřevěný kříž s plechovým korpusem Krista. Tento kříž bývá také nazýván český, protože jeho autory měli být přistěhovalci z Čech, kteří do Deblína přišli koncem 18. století. Jak jsem již v úvodu naznačila, Deblín přišel o svoji dominantu během 15. století, kdy zanikl místní hrad. V druhé polovině 20. století mu tuto ztrátu vynahradili zemědělci. Silo v areálu družstva na horním konci obce je docela dobře viditelné ze všech stran a dá se podle něho orientovat. Zemědělství určovalo ráz okolní krajiny od nepaměti. Velkým zásahem do rovnováhy mezi sedláky, rolníky a přírodou bylo jako v každé zemědělské vsi založení jednotného družstva, scelení pozemků, výstavba kravínů, drůbežáren a dalších objektů typických pro budování JZD v 50. letech. V současnosti zde udržuje rostlinnou i živočišnou výrobu zemědělské družstvo Deblín a několik soukromých zemědělců. V samotné obci potom najdete i ekofarmu rodiny Štěrbovy obhospodařující 30 hektarů. Ještě za první republiky byl však Deblín znám také kvůli obchodníkům z drůbeží. Někdo někdy tady začal pěstovat husy a ty husy se skutečně staly takovým artiklem, pro který se Deblín proslavil. Tady se sice v okolí všude říká, že v Deblíně se ani koza nevydaří, ale na posvícení měli jak v Předkláštěří, tak v Loučkách, tak v Tišnově vždycky deblínské husy a do Deblína za kozlem k Polákům jezdilo taky celé okolí. Tato původní zemědělská obec se během 20. století změnila nejen kvůli jinému způsobu hospodaření, ale také kvůli jinému životnímu stylu a možnosti dojíždět za prací a vzděláním jinam. Deblín v tom současné době má necelých 1000 obyvatel. Zpravidla se to počítá kolem 972, 969, vždycky podle toho, kdo se narodí, kdo zemře. Počet obyvatel se drží od poloviny 19. století na číslovce 1000. Počet domů se však za tu dobu zdvojnásobil. V současnosti však žádná rozsáhlejší výstavba rodinných domků v obci neprobíhá, i když místo by se našlo.
Kdyby měla obec vlastní pozemky, tak už mi byl se kousek někde dále, ale bohužel to jsou všechno obec, to jsou majetky soukromých vlastníků a ti, ať tedy jako stavět nemíní, ani možná v budoucnosti nikdy nebudou, tak ty pozemky neprodají. Samotná výstavba v obci je při pohledu z výšky velice zajímavá. Zatímco při průjezdu po silnici Stišnova na Velkou Bíteš vidíte jen pár domků podél ní, včetně centra s obecním úřadem, velká část domů je ukryta v úzkých uličkách mimo hlavní cestu. Některé z nich nemají ani asfaltový povrch a k pár domů musí majitelé chodit po polních cestách. Obec bohužel nemá kanalizaci, takže zatím ani neinvestuje do nových komunikací, které by musela po čase zase nechat rozkopat. I když by místní určitě uvítali slušnou asfaltovou nebo dlážděnou cestu, vytváří nedokonalé štěrkové a hliněné uličky romantická zákoutí připomínající staré časy. Navíc mnoho domů svou mohutností a kamennými zítkami umocňuje dojem, že se nacházíte v místě, kde vládl silný šlechtický rod a nežili zde žádní chudáci. Bohužel i sem už zavítala móda vikýřů, korouhviček, ozdobných plůtků a satelitních antén. V Deblíně mají všechna tato zákoutí i svá vlastní jména, počínají nejstaršími částmi v hradě a ve dvoře. Tady potom, když byste potom šli tady touhletou části, tak tomu se říká na zahrádka. Tam byly zahrádky, dnes jsou to opravdu krásné rodinné domky postavené, či tato část je nová. Toto ještě starší, toto je nová část. A tady toto ještě pořád ta starší část, kdy se kolem silnice, kolem cest stavěly vlastně domy. Ano? Na druhé straně silnice, podle které stojí také ještě původní staré domy, najdete podobné úzké uličky, které se táhnou až do polí. A bývaly zde zemědělské usedlosti, zejména na úplném konci vesnice v části zvané Ochos, ukryté mezi lány a loukami. Tohle je část, kde se říká na příčkách. Je to taková půvabná, opravdu půvabná část, ať lidé ty domky mají v hezkém pořádku, ale mají strašně málo místa. Tam není kde parkovat, jo? Domky na příčkách nemají ani pořádné zahrádky. Z jedné strany je omezuje prudký svah a z druhé jeden z pramenů Volehlávky, která z Deblína vytéká a v Tišnově se vlévá do Svratky. Ještě než ale opustí katastr obce, minou její vody nejspodnější konec Deblína, zvaný Pod Cihelnou. Dříve zde stávala stará cihelna a z jejich výrobků byl postaven nejeden místní dům. Cihly nesou iniciály majitele podniku Antonína Pokorného. Deblín má jako jedna z mála vesnic na Tišnovsku svoji vlastní základní školu, která stojí skrytá v zástavbě a v zelení na jižním konci vesnice. Ještě před 40 lety se vyučovalo ve staré škole u kostela a v té době také bylo paradoxně dvakrát více žáků než v současnosti. Co dělá komín? Jde dál komín a vaším úkolem ho tam je namalovat, ale teď děti, víte, viděli jste někdy komínka? Tady byla třídka, pod kterou spadaly i okolní obce, takže tady opravdu relativně brzo se postavila i školní budova. Podle autora školní kroniky Josefa Kopa z roku 1882 stávala první školní budova v místě obecního domu a kronikář o jím konci píše. Když ale místní farář s budovou, která stávala na místě, kde je nyní škola, spokojen nebyl, prodána farní budova jakémusi obuvníkovi Kašovi, který z peněžního ohledu stavení odkoupené za starou školní budovu z obcí vyměnil. Protože přibývalo obyvatelstva nejen v Deblíně, ale i v těch přidružených obcích, tak bylo zapotřebí zvětšit počet tříd, takže se postavilo ještě v tom 19. století patro. Na začátku minulého století se postavila ještě jedna školní budova. V roce 1929 zde krátký čas vyučovala budoucí česká herecká osobnost Karel Heger. Škola vedle kostela sloužila místním i přespolním dětem až do roku 1967, kdy byla na počátku školního roku slavnostně otevřena nová škola, postavená na zelené louce na druhém konci vesnice a výuka zde probíhá dodnes. Její budova během minulých let prošla několika úpravami. Tam vlastně původně byla rovná střecha, která samozřejmě zlobila, neboť tady zima, brána Vysočině a rovná střecha se moc jako rádi nemají, takže tam se udělala nová střecha a je to střecha mansardová, která by v budoucnu měla zakrýt dalších 10 bytů, buď to pro učitele, nebo pro občany mladé. Škola prošla také například rekonstrukcí elektroinstalace nebo výměnou oken. V jejím areálu se nachází tělocvična. A ta tělocvična je opravdu plná
pořád, protože to využívají nejen naše děti školní, ale využívá to i tělovýchovná jednota Sokol a využívají to i spolky z okolí, třeba i z Veberské Bytyšky, dokonce i soukromé takové ty kluby to využívají, takže někdy do pozdních nočních hodin ta tělocvična svítí a skutečně žije. Další sportovní vyžití nabízí tenisové kurty ukryté mezi stromy za kostelem, ale sport číslo jedna v obci je podle všeho fotbal. Udržované hřiště mají deblínští postavené až za obcí u rybníka a během roku ho využívají k závodům například i tišnovští kynologové nebo místní dobrovolní hasiči. Ti svoji aktivní činnost ukončili na začátku 90. let. Podle zákona o požární ochraně smluvně zajišťuje zásahovou jednotku sousední Svatoslav. V současné době spolek obnovil svoji činnost, ale bez zbrojnice a techniky se mohou zatím jen ukazovat na závodech nebo slavnostech se svojí historickou stříkačkou. Když už jsme u těch slavností, nesmíme zapomenout na hody, které se slavily na podzim. Patronem deblínského kostela je bohužel prosincový svatý Mikuláš. V létě si to ale deblínští vynahradili na dužínkových slavnostech, které stejně jako hody už připomínají jen staré, zažloutlé fotografie. Samostatnou kapitolou by bylo i místní divadlo. Při sbírání archivních materiálů pro tento film se sešlo veliké množství fotografií zobrazujících různá divadelní představení, která tehdy sehrávali místní ochotníci. V zápisech z kroniky se dozvídáme, že se hrálo například v 60. letech vždy několik repríz a ochotníci s úspěchem zajížděli i do okolí, například do Svatoslavy nebo do Lomnice. Na prknech místního salu Sokolovny nebo Orlovny mohli diváci vidět od klasiky, jakou je třeba Lucerna, Na týlouce zelený nebo Babička, i veselohry jako třeba Morálka paní Dulské nebo Ženský zákon. V Deblíně samozřejmě existovala i místní kapela a slavily se různé církevní svátky a poutě. Bohužel se z těchto časů nezachovalo kromě starých fotografií prakticky nic. Nedaleko od Rušné silnice nechali deblínští koncem 70. let vybudovat malý rybníček. Jeho voda je tmavá a mělká, ale vždycky byla relativně čistá. Proto také v létě bývají jeho travnaté upravené břehy vyhledávaným místem k relaxaci a ke koupání. Jediným žrámem na idyle u vody je právě ona silnice, vedoucí kousek od břehu plná kamionů a spěchajících aut. Aby se rybáři anebo ti, kteří se chtějí u rybníka jen opalovat a koupat, dostali k vodě a nemuseli jít po jediné přístupové cestě, kterou tvoří rušná asfaltka s nepříjemnými horizonty, nechala obec v rámci dobrovolného svazku obcí Deblín vybudovat vedle silnice zpevněnou širokou cyklostezku. Na tuto akci by měla potom navazovat další část projektu podporujícího turistiku v kraji. V těchto dnech už se zařízlo staveniště. Mělo by tady vzniknout takové centrum pro turistiku, cykloturistiku i sport. Bude to víceméně takové zázemí a bude to v areálu přímo tady ve středu obce, v areálu obecního úřadu. Ještě než se v další kapitole vrhneme na turistiku a přírodu, podíváme se trochu blíže na to, co obec nabízí svým obyvatelům a co se ještě připravuje nebo staví. Návštěvníkovi Deblína určitě padne do oka nevzhledné šedivé torzo bývalé restaurace Vysočina z 80. let, které stojí přímo nad hlavní křižovatkou a autobusovou zastávkou. V současnosti tam už stavební dělníci začínají s její přestavbou. My jsme to koupili v roce 2004 za 1 000 000 korun, čili to celkem nebyla nějaká vysoká částka. A dnes jsme na to získali dotaci ve výši 5 000 000 korun. A momentálně se dělá taková nějaká ta první etapa a je to hlavně exteriér. Vznikne tam skutečně taková krásná budova, která se bude sice této trošku podávat, ale ne tak moc, až vlastně bude zastřešená. Časem by tam mělo vzniknout společenské centrum s velkým sálem. Původní sál, kde se pořádají zábavy nebo větší akce, najdete vedle hospody nahoře u kostela. Deblín má výhodu v tom, že má hospody dvě. Jednu starou, patřící Sokolu se sálem, a druhou vedle obecního úřadu nazývanou Na gruntě. Zde se také kromě posezení u piva můžete najíst, protože se v hospodě vaří a je tam i vinárna. U Jandlu byla hospoda na radici, no, v Sokolovní. Obchody najdete v Deblíně také dva. Obojí jsou potraviny se smíšeným zbožím. Jeden se nachází v budově obecního úřadu a druhý u hlavní silnice. Deblín má navíc také vlastní zdravotní středisko, které stojí na horním konci obce. Tu máme praktickou lékařku, zubní lékařku, máme tu rehabilitační masáže, pedikuru, kosmetiku, kadeřnictví. Tohle to jsou všechno věci, které tady jsou. Máme tu dětskou lékařku, která se samozřejmě dojíždí, neboť taková ta potřeba denní rozhodně dnes není.
nad opravovaným obecním sálem najdete i mateřskou školku, kterou bezpečně poznáte podle velkých obrázků pohádkových postav na její fasádě. Za budovou školky pak mají děti zahradu s velkým hřištěm. Daleko od vesnice, ale stále ještě na jejím území, leží tato hájenka u silnice před odbočkou na Svatoslav. Kraj lesa, který se od ní táhne dozadu až k Pánovu a Prosatínu, tvoří západní hranici místního katastru a zeširoka obepíná Deblínský les. Lesy a hluboká údolí s potůčkem Blahoňůvkou zabírají velkou část Deblínského katastru, který končí až u křižovatky u Chytálek a odsud se hranice zvedá zpátky nahoru k Úsuší. Kromě už zmíněné hájenky ukryté na lesním okraji patří k Deblínu i mnohem honosnější stavba, kterou je panská empírová myslivna postavená v roce 1852 v těsné blízkosti křižovatky na Velkou Bíteš. V těchto místech také stojí jediná deblínská samota, dům číslo 240. I když je území obce rozsáhlé a zabírá krásná údolí s lesy na jedné straně a holými náhorními planinami na straně druhé, nenajdete zde jedinou přírodní rezervaci nebo památku. To však neznamená, že je místní příroda nezajímavá. Ty krajinné prvky by se daly rozčlenit do takových kategorií tří, a to jsou takové suché loučky a pastviny. Potom další ty krajinné prvky jsou vlastně součástí nějakých lesních porostů, nějakých zmol a podobně, nebo nějakého zajímavého úseku v lese. A potom další jsou mokřadní, kam patří také třeba i Deblínský rybník. Bohužel jsou to vše už jen malé fragmenty původní přírody roztroušené po okolí bez nějakých obzvláště významných nebo ohrožených rostlinných druhů a podobné je to i s živočichy. Při výstupu na věž kostela se nám pouze podařilo objevit mladé poštolky. Na Deblínském rybníku je udělaná taková podložka pro to, aby sem přilétali čápi bílí nebo vůbec nějací. Je tam taková nějaká maketa takového nějakého umělého čápa, ale je to tam už myslím 2 roky a zatím tam žádní návštěvníci nebyli. Deblín i přesto, že je položen tak vysoko, má rybníkářskou tradici a je až s podivem, kde se na náhorní plošině vzalo tolik vody, aby rybníčky naplnilo. Byly zase už od toho středověku, tady bylo několik rybníků, jenom tady v té části, kde se říká pod Vochozou a ve Vochozí a na Bařinách, tam byly 2, další byl tady, další byl tam, kde je teď nový rybník, tam kdysi býval rybník. V samotné obci také pramení potůček, který do Tišnova přitéká pod jménem Závistka. V Deblíně mu ale říkají Bolehlávka. Než se postavilo JZD na tom nešťastném místě, na kterém stojí, tak byla jedna z nejčistších a nejdobřejších vod v širém okolí. Jestli byla proti bolesti hlavy nebo na bolesti hlavy, těžko říct, ale v Deblíně je to Bolehlávka. Deblínsko je krásné místo pro cykloturistiku. Jsou zde celkem pevné polní cesty, lesní asfaltky a nádherné výhledy do okolí. Má to ovšem jeden háček, musíte se sem nějak dostat. Deblín leží v 500 metrech nad mořem a z Tišnova si pěkně šlápnete do kopečka. Ovšem cestu po silnici raději puste hned z hlavy. 7-kilometrový táhlý stoupák s výfukem kamionu těsně před obličejem není zrovna ideální způsob, jak udělat něco pro svoje zdraví. Způsobů, jak se vyšlápnout pěšky nebo na kole do Deblína, je několik. Klasická turistická žlutá značka, která vede z Tišnova po levé straně údolí Závistky, není pro kol ale příliš vhodná. Na několika místech jsou zde hodně strmé, nerovné a kamenité úseky. Pokud chcete přijet k Deblínu z této strany a vyhnout se kolonám aut, je lepší projet Březinou, Vohančicemi a po staré cestě kolem Pejškova. Krásná je výjížďka z předklášteří na Pasník a přes Nelepeč a Úsuší. Vyjedete u zemědělského družstva. Na místo mezi Nelepečí a Úsuším se dá vyjet i po lesní asfalce z obce Žernůvka. A do Třetice se dá do Deblína přijet i po lesní asfalce, která začíná u chytálecké křižovatky silnice vedoucí z Dolních Louček a kolem mohutných 3 buků vás protáhne na silnici kousek za Myslivnou. Dávejte si pozor ale na závory, které uzavírají cestu na obou koncích, ale na kole se dají obět. K Deblínu vede ještě několik pěkných cest, ale vše je stále do kopce. Proto někteří toho využívají opačně, do Deblína přijedou třeba autobusem a vezou se dolů z kopce.
kdy sem vlastně jezdí i spousta lyžařů z Tišnova i dalšího okolí, kdy vlastně se třeba i vyvezou autobusem do Deblína a potom sjedou přes Nelepeč zpátky do Tišnova nebo někam do Lažánek na Šmelcovnu a tak. I když byl Deblín důležitým centrem, začalo být nutností rychlejší spojení s okolím, než umožňovaly koňské povozy. A tak zde začaly jezdit už v 20. letech první autobusy. Tady relativně brzo po první světové válce se objevili lidé, kteří dělali dopravu. Ať už to byla rodina Štěrbová, která potom přidružila si Mičánkovu a Slezákovu a Juříčkovu. Relativně rychlá doprava přinesla do obce nový prvek a tím bylo dojíždění za prací do okolních míst. Do Brna se jezdívalo na práci, ale bylo jich dost málo, co jezdívali do Brna. Hospodařili na společném pozemství, no a my jsme měli teda řemeslo, tak jsme dělali řemeslo tady. 21. března už se chodívalo boší. To počasí bylo jiný než teď. Ať už na boso, koňmo, na kole nebo později i autobusem a autem, jezdívali ale deblínští po silnici, která je v současnosti skoro nevyužívaná a v zimě ani silničáři neudržují. Teda deblínské panství patřilo městu Brnu a sídlo toho kuřímského statku bylo v Kuřimi, čili samozřejmě největší provaz byl mezi Deblínem a Kuřimi, takže to, co dneska nazýváme stará silnice, byla původně ta hlavní silnice a ta, která nás teď spojuje s Tišnovem, ta byla postavena mnohem později. Většina z vás tuto silnici zná jako nepříjemné místo plné zatáček s jenom pár místy, kde se dá bezpečně předjíždět. Pro obec je to ale teď jediná spojnice s Brnem. Dnes sice máme systém IDS, což určitě jako je dobré. Je tady větší četnost dopravy, než byla, ale možná někdy až zbytečně větší četnost té dopravy, ale jsou to pořád přestupy. Ještě než úplně opustíme Deblín, podíváme se ještě na jeho znak, který obec získala v roce 1999. V jeho červeném štítu leží na stříbrném kopřivovém listu modrý štítek. Na něm je stříbrná kvádrová věž s cimbuřím, vycházející ze staré pečeti. I když tento symbol nemá nic společného s deblínskou vrchností, nabízí se jako připomínka zašlé slávy deblínského hradu. Deblín je díky polím na návrší bez stromů a bez lesů místem, kde se můžete kochat pohledy do údolí. Z několika míst je také vidět Tišnovská rozhledna, která odsud vypadá jako malá legrační věžička. A není se čemu divit, vždyť se také nacházíme nějakých 100 metrů nad jejím vrcholem. V příštím díle se vrátíme zpátky do údolí, do vesničky, která má slovo dole také ve svém názvu. A jsou to Dolní Loučky. Do té doby nashledanou.